Ahoj lidi, takže zahajujem pokračování Minecraft epizody 2. A jak jsem říkal, musíme si vyrobit postel, ale předem musíme nakácet nějaký dřevo. To by nám asi nestačilo na postel a čestku. To je na čestku akorát. A na postel. Máme ho? Jasný, máme. Vypadá to, že už se smívá, tak to bude akorát. Nechám to tu. Šup, šup. Takže česku máme. Yes, postel taky. Dokonce můžeme mít i dvě, to je super. Oh, fail. Epic big fail. Takže máme postel. A čestku taky. Takový provizorní baráček. Takže vyrobíme si ten kamenný krumpáč, jak jsem slíbil. Tak, máme dobu kamenou. Dáme si ho sem. A jdeme se vyspat. Jak jsem říkal, tak půjdeme na to železo. Doběhneme si tam. Tady to přeplavem. Jo, písek. Budeme potřebovat na střechu ze skla. Jich nakopem. A ještě budeme potřebovat nějakou tu pec, ne? Si tu pec budeme muset na to vyrobit a nakutat kameny. Tady máme tu jeskyni, i když to asi bude nějaká jiná. No, nějaká jiná. Ale aspoň, že to kamení tady máme. Tak, kameny na pec máme. A teď už jenom tu jeskyni. Tak. Tady jsme u těch jeskyní. Oh way. Tam bude stačit. Železo. Nechtěl bych tam spadnout. Tak, máme aspoň ty 3. No, vlastně víc uhlí potřebujeme. Ještě na tu pec. Teda na to sklo. Další fail. Se zlepší možná. Proč jako pod rukou? Akorát se ničím krumpáč. Tak a jdeme domů, si vypálit to sklo.
až uděláme to šklo, tak se podívám, kolik máme nahráno. A když to bude více jak 10 minut, tak to vypnám. Chtěl bych ten let's play už udělat 10minutový a zatím se na YouTube nebudu aktivovat pro více jak 30 minutový let's play. Zatím nepotřebuju. Možná to časem někdy udělám, ale ještě se tím nejsem moc jistý, protože to neplánuju. Tak utíkej Foreste, běž. Asi doma. Tak ty základní věci máme pro přežití. Shit. Tak já se kouknu, kolik máme nahráno. Ečko. Máme nahráno 6 minut. To je dobrý. Dobrý, nahráváme. Ečko. Tak, 3 máme. Zatím jdeme udělat. To bude náramná střechářka. Uvidíme ty moby, jak nám tam chodí. To bude fakt žužo. Ještě náš bývá. No, nebudem to počítat, uvidíme. Jenom jedno zatím, nevadí. Nevada, Los Amigos. Další. Taková menší vila to bude. Nevím. Už jenom 3. Nám nevystačí. Nevadí. Ještě 2 řady. Už jen jedno. Tak, máme to. Tak, čau v příštím díle.